Můj minivlog, den 228. Dneska je opět expediční den, přes víkend přišlo tolik objednávek a byly tak velké, že jsme to dneska nestihli ani všechno nachystat. V takových případech je vždycky potřeba vyexpedovat ty malé zásilky a potom zdržet ty největší a vyexpedovat je v nejbližší možný termín. Proto ten zbytek, který jsme dneska nestihli, tak pojede zítra v náš nestandardní expediční termín. Tento týden nám ve skladu opět pomáhá kamarád, myslím si, že díky němu dotáhneme nějaké rozdělané úkoly, o které se snažím už několik měsíců. Mám na mysli takové ty nekonečné úkoly, jako je lepení krabic a předělávání systému na čárové kódy. Jinak jsem řešil ještě nějaké drobnosti s realitkou, tento týden půjdu podepisovat smlouvu k novému skladu. Večer jsem se pustil do práce na eBay, což je věc, kterou se snažíme pořád nějak ladit a vychytávat. Myslím si, že už to začíná dávat konečně smysl a bude to poměrně zajímavý zdroj dalšího příjmu.